Začalo se to dít počátkem listopadu roku 1997 ve státě Maine, kdy sérii velmi podivných sezení donutila místního dětského psychiatra, aby kontaktoval lékařskou komoru a úřady. Jeden z pacientů se tehdy poprvé zmínil o svém kamarádu, imaginárním, jak si zprvu doktor a rodiče mysleli. Nazýval ho pan Smíšek a velmi dlouze o něm vyprávěl po několik sezení. To jméno dostal, protože se prý neustále usmíval a také proto, že se chlapec v jeho přítomnosti cítil šťastný. Tvrdil, že mu s ním vše připadlo v pořádku. On se jinak léčil z depresí a záchvatů vzteku, ovšem s panem Smíškem veškerý stres a agrese byly pryč. Chlapec říkal, že nikdy nemluvil, vždy jen stál u postele a usmíval se. Voněl jako cukrová vata a když byl u chlapce v pokoji, navozoval mu pocit klidu a bezpečí. Psychiatr usoudil, že ten muž byl jakýsi obranný mechanismus, který si chlapec vytvořil jako ochranu před problémy doma, které ho jinak vedly k násilnému chování. Nic víc to nemělo být. Ovšem, pouze dokud další dítě, 9letá dívka, nezačala mluvit o tom samém panu Smíškovi. A pak ještě jeden 7letý chlapec, 12letý chlapec a 11letá dívka. Skoro 15 dětí mluvilo o panu Smíškovi. Zprvu to doktor považoval za náhodu, přeci jen mnoho dětí má imaginární kamarády a popisy té postavy i její jméno byly generické a mohly padnout na kohokoliv, tak tomu nevěnoval příliš pozornosti. Avšak čím více dětí o něm mluvilo, tím více detailů chtěl znát. Každé dítě ho popsalo naprosto stejně, totožnými slovy. Nebylo možné, aby se předem domluvili, neznali se, některé ani nechodili do školy a učili se doma. A to doktora přivedlo ke znepokojivým závěrům. Soukromě se pozval rodiče všech dětí. Nemluvil konkrétně, jen že se na pár sezení dozvěděl několik závažných zjištění a že by jejich děti mohly být v nebezpečí. Požádal o souhlas, aby se mohl spojit s úřady a souhlas od nich obdržel s tím, že je bude pravidelně informovat o nastalé situaci. A tak po několika týdnech celý případ převzala policie. Vyptávala se dětí na onoho tajemného pana Smíška, zejména na jeho vzhled, ale víc než to, že se usmíval a že nevypadal jako oni, se nedozvěděla. Také se ptala, jak se dostal k ním do pokojíčku a jestli něco říkal nebo dělal, když je navštěvoval. V tu dobu si totiž jak policie, tak psychiatr a rodiče mysleli, že je to reálný a nebezpečný člověk. Zvíře po krátkém prohledávání okolí vyšetřovatelé zavrhli. Bylo zřejmé, že pan Smíšek byl člověk, který se po nocích vkrádal do domu místních. Žádné z dětí ale nevědělo, jak se dostával dovnitř. Tvrdili, že se prostě probudili a on seděl nebo stál u druhé strany postele. Někdy prý tiše zpíval v jazyce jiném než anglickém. Znělo to jako ukolébavka, po které se cítili uklidněné. Nakonec bylo několik dětí požádáno, aby pana Smíška nakreslili, když už ho nedokázali popsat slovy. Každé hned vzalo do ruky červenou pastelku a přes celý papír namalovalo červený obdélník. Když se jich pak vyšetřovatelé zeptali, co to znamená, odpověděli, že to je pan Smíšek. Po otázce, kde má hlavu, ruce a nohy, tvrdili, že je přeci také namalovali. Stáli si za tím, že nakreslili jeho přesnou podobu tak, jak ho vždy viděli u svých postelí. A když jim bylo řečeno, že prakticky jen vybarvili papír na červeno, rozčílili se, že nelžou, že to je opravdu on. Se zlým tušením pak psychiatr ukázal jeden obrázek ostatním dětem a zeptal se, co na něm vidí. Každé odpovědělo, bez toho aniž by vědělo, co na papíře má být a kdo to nakreslil, že pan Smíšek. Kamery a dětské chůvičky se pak nainstalovaly do všech pokojíčků, aby děti mohly být pod dozorem. Jejich rodiče prakticky přestali spát, celé noci sledovali monitory a hlídali. Nikdy však nikoho neviděli vstoupit nebo z pokoju odejít. Ani nic neslyšeli, kromě dětského oddechování či občasného mluvení ze spaní. Po panu Smíškovi nebyly ani stopy. Po skoro dvou týdnech se začalo o existenci pana Smíška pochybovat. Mnoho psychiatrů, kteří byli k případu přizváni, to začalo přirovnávat k hromadné, sdílené deziluzi, kterou sice zatím nebylo možné vysvětlit, ale neměla základ v reálném světě. Někteří tvrdili, že děti museli vidět nějaký televizní pořad nebo film, který jim přivodil podobné noční můry. A pak jeden chlapec zmizel. Obraz z kamery v jeho pokojíčku zčernal okolo 2 hodiny po půlnoci
A když se tam matka dítěte rozeběhla si nás kontrolovat, našla pokoj prázdný. Odehrálo se to ani ne za jednu minutu a nebylo možné, aby se únosce jakýmkoliv způsobem ženě vyhnul. Ale dítě bylo pryč. Matka policii později vypověděla, že v místnosti to vonilo po cukrové vatě. Pátrání po chlapci nepřineslo žádné výsledky. Nikdo si nevšiml ničeho podezřelého nebo neobvyklého v době okolo 2 hodiny noční. A ani ne za týden zmizela dívka, která o panu Smíškovi hovořila také. A pak další a další chlapec. Mizeli postupně všichni, až nakonec zbyly jen 4 děti. Ty následně vypovídali, že pan Smíšek k ním začal promlouvat a tvrdit, že si je on a jeho kamarádi v Brzku vezmou také. Když se vyšetřovatelé zeptali, kdo jsou ti kamarádi, děti jim odpovídali, že pan Smíšek žije ještě s dalšími, smějícími se lidmi na šťastném místě a že tam za nimi odejdou také. Že tam žije mnoho lidí a že je tam vše nádherné. To jim pan Smíšek prý řekl. Mluvil k ním v jejich hlavách, protože neuměl mluvit tak jako ostatní lidé a že jim také v hlavách ukázal obrázky toho místa. Následně věci nabrali rychlý spád. Po několika týdnech si děti začaly stěžovat na bolesti hlavy a nevolnosti. Školy hlásily, že trpěly halucinacemi a 2 děti si dokonce začaly stěžovat, že nechtějí na ono místo štěstí, že se jim nelíbí. Jedno z nich 30 minut brečelo, vypadalo, že má záchvat, křičelo, aby ty barvy přestaly, že jsou odporné a že chce, aby zmizely. Další děti tvrdili, že k ním pan Smíšek mluví a říká děsivé věci, ale že je nesmí povědět nikomu dalšímu. A to proto, že by se pak o těch věcech dozvěděli jejich rodiče. Psychiatr je proto později poprosil, aby to tedy napsali, že to zůstane jen mezi nimi a rodiče se to nedozví. Jedno dítě přesvědčil. Obsah zápisu zůstal utajen a kdokoliv, kdo znal jeho obsah, byl tázán, aby o něm promluvil, nepromluvil. Děti pak přestali spát. Záznamy z kamer ukazovaly, jak celé noci seděli na postelích, skoro ani nemrkali, jen zírali do zdi a nevydali ani hlásku. Sedativa nepomáhala. Jedna z dívek si začala do ruky vyřezávat kruhové symboly, zatímco 2 chlapci přestali mluvit anglicky. Jejich řeč pak nedokázal rozpoznat žádný z tázaných lingvistů. Na začátku roku 1999 všechny 4 zbylé děti zmizely. Beze stop. Dodnes se nepodařilo zjistit, jak a kdo je unesl, ani zda jsou mrtvé nebo ne. Nenašel se ani žádný podezřelý, děti se prostě vypařily. Dodnes je jejich zmizení nevysvětlené.